Tak dneska si dáme zimní díl, co říkáte, tady nám zrovna odjíždí vlak z nového nádraží, pecka, pecka, hele, máme spoustu potíží, které musíme nějak jako srovnat, já jsem přemýšlel, teďka, dobře, ta populace nám nějak neroste, ale proč, Unreliable Mail Service. Mně říká, že lidi jsou z toho nešťastní, že prostě jim nechodí jim noviny do schránky, nechodí jim letáky. Já to sice nechápu, ale dobře. Takže jsme našetřili nějaký peníze a to, co teda uděláme, co se týče pošty, tak tu jako nějaký máme, ale bude to chtít asi post-sorting facility, takže nějakou velkou třídírnu pošty tady udělat. Takže budeme muset najít Ježíš, to je veliký. Ježíš, to je veliký, to je veliký, to je veliký. Hmm, tady počkej, tady to dělat nechci, tady si nechávám prostor pro ten případný obchvat, jo, ale jo, sem bychom to mohli dát, třeba tady ke starý obci u Svatoňovic, nebo že bychom někdy založili průmyslovou zónu, možná až tady, tady máme už tak jako na půl průmyslovou zónu toho nákladního nádraží, takže to dává smysl. Takže během speedbuildu to dáme někam sem, to je dobrý rozhodnutí, uf, je to takový trošku nepřehledný, že? jak je to zimní. No, ale ještě jsem chtěl udělat jednu věc, co se týče naší veřejné dopravy, takže to jsme fakt jako zamákli minule a vy jste měli nějaký připomínky, nicméně to, co já bych chtěl udělat, je, že bych chtěl připojit Kohoutov, a asi možná i tady Svatoňovice do naší veřejné dopravy. Takže autobus by mohl jet Svatoňovice, Kohoutov, Masarykovy, Sady. teďka nepojede na nádraží, ale mohl by jet někam, kde jako to ještě moc obsloužený není. Hele, co třeba třeba tady objel nějak Karlov, Nová zahrada, starý město, to dává smysl, takže pojďme si udělat nové zastávky pro autobus a mohli bychom klidně udělat ty fajnovější. Karlov, takže on pojede tady, hele, ale tady kdyby stál, tady když zastaví u nádraží, tak si lidi dojdou, to je v pohodě, takže další zastávka bude tady, u, co to tady je, vlastně tady je, tady je vlastně jasně radnice, tady je nová radnice, to je docela důležitý, tak, teď pojede tady kolem, Uh, jo, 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 tady kolem téhle zastávky, takže tady bychom mohli zastavit, tady bude další a teďka bychom měli směřovat na náměstí a což to vezmeme tady oklikou kolem starého města, tak si myslím, že se jako vůbec nic špatného nestane, takže tady bude jedna zastávka, tady bude jedna zastávka a teďka si objede to náměstí. Jo, to je dost dobrý, takže pojďme to zkusit namačkat. Tady mě taky žene nějakou divnou oklikou, dobře. Ten autobus, teda nový, máme novou linku a to bude linka 4. Linka 4 do Kohoutova, takže to bude Kohoutí linka. Tak, Kohoutí, linka 4 Kohoutí, dáme tomu nějakou barvu, kterou tady ještě nemáme, třeba jako světle zelenou, fajn, aby jsme to rozpoznali a pojďme ještě udělat pár zastávek tady teda. A teďka by to tady to bude chtít a tady to bude chtít víc změn, než jsem myslel, tady je fakt divná křižovatka a myslím si, že tady ta tady to už tady jako nedává moc smysl, aby tady bylo, takže nová zástavba, že jo, přišel developer, blá, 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 celý to tady rozvoral, ale nicméně tady udělal nový domy a to se počítá, takže v Kohoutově budou takhle nový domy a můžeme to tady, řadovky EU, medium, density, takhle, fajn. Wow, lidičky, pojďte se stěhovat do Kohoutova, aby vám to nebylo líto, tak vám sem dáme ještě nějaký pěkný hřiště. Psí park, small park, malý park, jo, malý park by tady mohl fungovat, vypnu si tu anarchii, tam mě tady uh, umožňuje dělat příkusy, ale nevím, jestli úplně chci, tak, takže park tady, a tady už udělám jenom nějaký menší domky, tady budeme muset udělat cestu, aby jsme, jo, jestli to vidíte, tak on nám tady udělal takhle velký až šest hluboký pole a já nechci tak hluboký baráky a my bychom chtěli tady to, aby nám udělal zónu směrem k té druhé silnici. Způsob, jak donutit ten, ten stroj jménem počítač, aby nám to udělal, je, že rozbijete ty stávající zóny pomocí cesty. Tak to nejde na ten park? Ne, nejde. Takže my tam dáme takhle cestu a vidíte, že tím jsme vlastně mu tu zónu rozbili a donutili ho ji otevřít na druhé straně. Tak, paráda. Mnohem lepší. Ja, zpátky nicméně k tomu autobusu, jo. Ja, kde jsme to zůstali. Tak, kudy pojedeš do Kohoutovic, tudy a tudy. A tady si uděláš takhle kolečko, že? tady to je teďka vypadá hodně divně. Tahle silnice by měla být tlustá, ano, to dává mnohem, mnohem větší smysl. Ale víš co, tady musíme klidně, můžeme nechat spavnout nějaké větší domy. A teďka bude teda zastávka tady, fajné, a můžeme uh, to protáhnout ty brdě, ale teď jak chytnout, jo, podaří se mi to a vidím, že to bude chtít ještě i uh, zastávku někde tam u masarykových sadů, a ty prosím tě si to obkruž tudy, jo tady by bylo škoda, kdyby tady nezastavil že jo, tady může taky spousta lidí vystoupit hop ne, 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 ne uh, co mi to udělal tak. Takhle, chytnou, dobrý. Já se jenom podívám, jestli mi nespavnou novou linku. Mě vůbec nepřekvapilo, ne, dobrý. Tak, linka kohoutí. A já myslím, že cajk, že to je jako v cajku. Můžeme tam dát 6 vozidel, necháme cenu níž, přeci jenom to jede do Kohoutova, to je takový vidlákov docela, než se nám tady zabydlí nějaký lidé, tak ale máme kam rozšiřovat, máme kam rozšiřovat a teď už pojďme na ten speed build. Během toho bychom teda zvládli tu třídičku na poštu, zásilky, prostě nějaký sklad velký, třídící, a zároveň protáhneme ten autobus až teda do těch svatoňovic, jo? Žádná věda. Já bych využil toho času a chtěl bych se vyjádřit k komentářům, který pravidelně pod každým dílem mám jeden, dva od vás. Díky moc za to, že takhle mě, se mě vyjadřujete, totiž píšete si, že byste chtěli, aby ty díly byly delší a já, já to jako chápu, protože přeci jenom vydávám jenom jeden díl týdně, a pro někoho to může přijít padat, že to jeho je docela málo. Já to chápu, já to reflektuju, ale zároveň vím, že spousta z vás jste víc jako takový casual uh, sledující diváci a že prostě ty 30 minutový prostě díly by vás spíš odradili, nemáte na to čas, nemáte na to chuť to sledovat, takže já to schválně udržuju, ne že bych to nedovedl, ne že by to byla nějaká fuška to stříhat, to to u těchto videí jako moc huška není, to zvládám v pohodě, ale já to schválně držím na nějakých prostě kolem 15 minut, tak nějak cca, jo, aby to nebylo příliš dlouhý, aby si to prostě ty diváky našlo, takže to není, že bych to prostě, jo, je to opravdu umyslně tak, doufám, že to chápete, nikdy se nemůže člověk jako trefit všem do vkusu, prostě někdo by to rád kratší, někdo by to rád delší, někdo by to rád makový, jiný tvarohový, takže já musím zvolit nějaký takový střed, aby to vyhovovalo pokud možno většině diváků a zároveň taky mě, takže to je jenom tak, abyste věděli. Ty, jo, se nám, se nám nějak rozsněžilo teďka normálně, to jako, teď je to krásně myslím vidět tady proti té vodě. Uh, zajímavé, jinak taky jste mi psali, že jako málo dávám ty, zóny s domečkama, low density, ale ono to jenom jako není vidět, já je dávám neustále někam, podívejte se třeba tady ve Svatoňovicích, jenomže prostě on o není moc zájem, protože máme nevzdělaný lidi hodně ve městě a oni mají zájem o tu, o tu low rent housing, to znamená o paneláky, on je to takový jako trošku zapeklitý problém, já se do toho ještě trošku pustím u druhého speedbuildu, který bude za chvíli, ale napřed vám chci ukázat, jak jsem tady udělal teda ten, to protažení a jo, tady to můžeme zrušit. Tak, teď to jede teda Kohoutov, jo. Svatoňovice jsme konečně zapojili, ono tady jako taky jako docela vidíte, že už dost lidí bydlí v nějakých bytovkách, proč to tady jede tudy, tyjo. to by mě docela zajímalo, to moc nerozumím, dobře, tak to připojíme sem, tak a tady to teda jede do starý obce u Svatoňovic a zastavuje to, tady bude jako dost lidí pracovat, mám tak jako takovou, takový dojem, takže nám zajíždí ten autobus až sem a tady samozřejmě ta třídíčka, nakonec jsem ji teda dal sem, ani už vlastně nevím proč, proč jsem ji nedal sem. Hm, dobře. Tak pojďme na ten druhý speed belt a já vám mezi tím řeknu, proč se věci mají tak, jak se mají, ale je to, co si budeme povídat. Je to, o tý, je to o to vzdělání, ve kterém prostě... Ah, máme to tady jako, to je to fakt špatný, ale možná bychom ještě mohli pro jistotu, no ne pro jistotu, ale měli bychom ještě ho rychle jako něco, ně, něco někam dát, jo. Uh, Třeba tady do Svatoňovic nebo do Kohoutová, využít možná tady takhle. Jo, jo, tady toho prostoru, ale oni jsou tady dvě školy skoro proti sobě. Vidíte, že i z základní školu mám jako velký nedostatky kapacitový. V železném městě by se taky klidně ještě jedna, si myslím, uživila, nebo tady, počkej, tady jsme, tady jsme ji nedali. Co to je, základní? Jo, základní škola small high school, toho taky jako nemáme, střední školy nemáme moc, Masarykova univerzita a tady je jaká, to je co tohle, co za školu. Tady máme základní, dobře, tak krematorium, medical clinic, tak to bychom přeskočili trošku. <laughs> Ale on tady není jako moc prostor, kam, to, kam tu střední školu dá, tak možná bychom ještě využili ten Kohoutov, to je takový centrum vzdělání, tak tady teda musím odbourat nějaký domečky, jo, e, ať a jezdí sem ten autobus ještě, jenom tak, ten, tak jako motají myšlenky v hlavě, je dobrý. A teďka jsme to tady si myslím i zvýšili jako za to poptávku, jenom se to tady samo Tak, ale abych nezamluvil tu původní myšlenku. Totiž ono to jako tím vzděláním začíná, jo. E, máme málo vzdělaný lidi, ty pak dělají nějakou málo vzdělanou práci a mají málo peněz, potřebují laciný bydlení a takhle se to točí dokola. Takže my potřebujeme nějak zvednout tu vzdělanost, nabídnout jako zajímavější práce pro ty, vz... zajímavější práci pro ty vzdělané lidi, no a oni pak budou chtít bydlet v nějakých lepších domech, to znamená buď to teda ty high rise, jo, high density, a low density, že prostě mají ty lidi na to, aby si koupili svůj vlastní barák. Jo, takže my to máme i takový jako hodně roz, roz prostřený, že teda to centrum města je jako spíš taková tam medium residential zástavba, jo, jsou tam hodně paneláky, je to tam ty lowland a ty domečky jsou spíš tak jako v těch okolních vesnicích, jo. A když si vezmete, tak ono to tak jako ve skutečnosti funguje, že lidi většinou ty vzdělaní, co prostě mají a chtějí si koupit domeček, tak nechtějí mít domeček přeci někde v centru nebo na okraji nějakého sídliště, ne? Jako tak si prostě koupí domeček někde, v nějaký té vesnici za městem, kde je prostě klid, kde lišky dávají dobrou noc, jo. Uh, takže tak nějak v podstatě tohleto se nám daří poměrně tady kopírovat. No, ale teď se vraťme zpátky vlastně na začátek té myšlenky. Já jsem zvolil teda těžbu ropy nebo oleje, oil, tady je to jako v angličtině oil, ale česky by to byla asi ropa. Uh, takže snažím se nějak jako pozvednout ten průmysl, protože většina mých lidí pracuje, co si budeme povídat, prostě tady v zemědělství, mám tady hodně uh, zemědělských nějakých, jako, uh, no to není průmysl, mám tady prostě pole, mám tady nějaký drubežárny, mám dobytčí farmy, a já bych sem rád to přesunul trošku na nějaký jako výdělečnější průmysl, kde třeba bude i potřeba víc těch vzdělaných lidí. Takže nejenom to, že tady zakládám novou průmyslovou oblast, která se bude točit teda kolem těžby ropy, chtěl bych na to navázat i nějaký jako takový těžší průmysl, takže nějaký ty klasické žluté zóny, chtěl bych na to navázat i nějaký kanceláře, jo, takže rozbít to kolečko prostě málo vzdělaný lidi, nízká jako práce, nízk, nízkoplacená. Chtěl bych tady, ten, tady, to kolečko rozbít, takže uh, tímhle tím teda stavíme nějaký nový zóny. Ono chvíli potrvá, než se mi tam samozřejmě nějak jako to ujme, uh, než se najdou lidi, co tam budou pracovat, ale tímhle s tím způsobem by jsem chtěl trošičku uh, to město směřovat jako k takže máme tady jeden, dva, tři, čtyři nějaký ropný velký pole po těch žlutých, zatím bohužel teda poptávka není po těch zónách, ale dejme tomu čas, každopádně se nám tady začíná zvedat trošku i zájem o residential, vidíte, že ten high density je tam největší zájem, ale to asi chvíli budeme jako ignorovat, že, v těch paneláků máme fakt jako dost, nicméně podařilo se nám teda výrazně teda rozšířit ten kohoutov, jo, i nějaký školy sem dá No, a docela se nám to už rozjíždí i tady v Cibulkově No, už nám to tady pěkně nabejvá takže zkusíme se toho do příštího dílu nějak chytnout. E, za chvíli mám pocit, že svatoňovice už nebudou docela jako vesnice vedle. Nebude trvat dlouho a bude to součástí našeho velkého města. No, a když je ta poptávka potom velký, možná, že bychom mohli ještě jeden nějaký ten velký věžák do toho našeho města přeci jenom dát, ne, co, pojďme nějaký vybrat. Ukáž rezidenční hnusný panelák. Mm -hmm, mm -hmm, že bychom ho dali někam třeba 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 sem. Bum, a je tam, tak. Máme další velký věžák ve městě na takovým divným místě, což je celkem typický taky.